Budu vás potřebovat, hromadný příjem. Romanku? Já jo. No to je na vás, Váňo, pojďte. Paní doktorka tady bude hned. Já se omlouvám, že jsem kvůli tomu zburcovala sanitku, ale náš hospodář je autem mimo město a taxíka mi nikdo neproplatí. Nic se neděje, hlavně, že jste tady. Už se řídím. Co pak pro mě máte? Ahoj, princezno, jak pak se jmenuješ? Musíme rychle nasal, je to důležitý. Jo, je to důležitý, možná jde i o život. A která z vás potřebuje operaci? Pan Pejsek. Počkejte, si to asi neuvědomuješ, ale vážně máš zaděláno. Stát se tady hvězdou. Přece jedna rána do hlavní země nedělá žádnou hvězdu. No, já bych to bral jako takový důrazný varování. Promiňte jenom, vy máte v sobě vibrátor? Co? To si snad ze mě děláte srandu, ne? Kultivační projev máme za sebou a teď se do toho můžete sebevědomě pustit.